Ahoj, tak jsem na dalším závodu Brdského poháru. Tuháčku v běh u Chrástu Příbrami. Je trať pro dětské běhy. Zastoží nás postavy možná, jo. Tákucí prvního kruzáme o sebou. Ještě tři kola. Zázemí startu a cíl závodu je moc pěkný. Takže připravit, startujeme 19. roční sláčku a běhu. Ke startu. Boom! Hezký, výborně. Tak je po závodu. Byli poslední závodníci. Trasa byla 8,5 km na sluníčku. Teda masakr. 36,5 minuty. Pěkný to bylo. Ahoj. Ještě jsou závodníci na trati. Pojďte, pojďte. To bude. Super, už tam budeš. Ještě kousek. Poslední vůz, tak to byl poslední závodník. Super. Pěkný závod.